Stejně se nemůžu připojit, že ne? Ahoj lidi, dneska vás vydám nový videa a budeme hledat tlačítka. Bylo to tlačítko na start. Hej! Co v týče? Já to tak... Ale čekejte, než se připojím. Jo, ten tady takhle easy schovaný. Ani přivítat! Tak ho nemlč. Ale čekejte na mě. Jo? Ale už mě to nikam nepojde. Ale budete na mě čekat. Je 4 den. To bude zavodit. Doma to diamantu. Hej, ale dík, pojď k nám. Lidi, To není přežití. pojď k nám. A Počkej. mě to dalo kreativ. Tak to odpoj. Vy máte taky kreativ. Jak to, že mi... Jo, aha. My vždycky... Uhněte. Já to chci... Jakub. Au. A počkej, teď já nastavím survival. Matěj, neleze tam, já nastavím survival. Protože my vždycky, když zmačneme tlačítko. Vy se kopírujete oba dva. Hej, ale Matěj, pojď dolů. Odpojte se, jestli nemáte survival. Kubo, odpoj se. Proč nemáš survival? To vy byste podváděli. Teď to je nějaký těžký. Ani ne. Ale ty taky budu. Dělej, odpoj Počkat. se. Já už se jdu připravit. Já mám survival. Mě by to... A jak my můžeme dostat survival? Já jsem to tam nastavil. Ne, ho nemám. Já ho letím pro tebe. Tak se... Pusťte mě. to jsem nečekal, že to bude tak krátký. Tak my si pak zahrajeme nějaký normální. A dneska myslím, že to bude i live stream. To je tak krátký. Už se to zničilo. Je 12 Co diamond. to je? Ale našel jsem něco. To jsi tam dal, že jo? Ne. Musím jenom jít. Já vím, kde jsou asi. Ale Kubo, odpojíme se a David si to... tlačítko. Kluci, odpojíme se a David dá survival. Ne, David taky dá kreativ, aby by se taky připojil. Hej, vyleď. Ne, ale já tam hned... zatím je ten, jak jsme... Já tam dám game. Kámo, mě to nejde otevřít a to hraju. Víš, jak se říká tady tomu? A ačku v kolečku. Ty hraješ třeba. Kame. Hej, třeba kame. Teď myslím, že tam bylo... Vyvatýček. Čus. Au. Já si spadnu. To si já furt hraju, jo? Dobrý. Nebojte. to odpojil. Ale teď to byla krátká mapa. Je. Bak. Butterfly. To není to butterfly. Teď mo fly. David, máš to blbě. Na hovno tam nic nemám. To bylo jenom postavený hovno. Takže se mi to tam nevejde. Ale tady. Nejím.
Já nechci na hovno. Já si počkat. Neuděláš. Já jdu na parkour, jestli mi to půjde. Dělej, otvor se z toho Nejde. hovna. Ho, to, jo. Hej, náš- Papaya. Tak to jde. I love the papaya. Hej, tak I love the papaya. Kubo, znáš Team Fortress 2 po česku 3 prej. Tu kytaru jsem koupil kvůli tobě. Ale A je to Team Fortress 2 po česku 3. Jako, kam se připojíme? Je to, ale je to, já jsem myslel, že to je moje, protože já natáčím. Já jedu na blbou Já už se mapku. ale nepřipojuji. Jedu na blbou Tak to nevadí. mapku. Jedu na Tak se blbou připojíme k mapku. tobě. Jedu na blbou mapku. Ale to pak Jedu nebudeš na blbou natáčet. mapku. Jedu Ale na můžu blbou natáčet. mapku. Jedu na blbou mapku. Protože já gamer natáčel s Mentem a byl to Menta server a natáčel gamer. Babku, já jsem teda babku. Já vím, jak se postaví jezdící auto. Zabil jsem Hráči tu babku. kolobásy. Jau, zabil jsem tu hračku. Kde to je? O, toto místečko znám. A já taky, protože to jsou 2 ovečky. Já. Hej, nechte mi jednu ovečku. Ty ovečka je moje. Já jdu pro krávu. A mně se to laguje. Mě ne. Hej, natěž si dřevo. Natěž si dřevo tam nahoře. Jedeme pro dřevíčko. Jedu na koni. Ježišmarja, jedu na koni. Kluci, kde jste všichni? Tam, do města, do velkého města. Ale Kubo. Já jsem tady u krávy, tam, kde jsme se pojeli. Jedu na koni. Jedu na koni. Ježíš Maria. Kluci, máme na jednu postel. To jsou výborný. Matíčí, to je ten, že jde něco givno. Mám si 2 postele, co? A co pro mě? Víš, že už na jednu mám. Proč ty si kývkuješ takto? Já miluji, Minecraft. To je tam myšlenka, dobrá. Hej, víte, koho miluje Danča? Víte, koho miluje Danča CZ HD? Víte, koho miluje Danča? Jaká? Vy neznáte Denču. Ta miluje Míšu. Na to nechci vysmívat. To je debil. Já koníček. Jedu na koni. Jedu na koni. Kuba mi to staví celý video. On vždycky ve kterém videu to si tak všechno staví, kromě včerejší, jak jsme dělali ty zvířecí. Nebej se. Ty musíš mít sedlo. Nemusí. Nemusí. Aby ho ovládal. Musí mít pro něj brnění a sedlo. Brnění nemusíš mít. Ale taky tak se vyrábí sedlo. Jo, z kůže. Ale kolik? A já mám 0 kůže. 9. Jedu na koníčko, jedu na koníčko. Děláme si barák na stromě, tady jsem myslela. Já si jdu zabít na Já si jdu druhou postavit postel. baráček. To je moc malinký. Jedu na koni. Na tom. Právě. Počkej, nehrajeme rovná, protože tady nezalo ovečka. Co to je? Baráček. Kluci, co to je tady nahoře? Víš, čeho jsem si jednou všim? Když jsem hrál na Xboxu ten Minecraft, tam byl prostě jenom jedna kostička, ani kolem něho, a na tom byla kráva. Na tvý kostičce. Jo. Chudá kravička. A já tady prostě z toho dělám. To je ta milý, co to je? Ježišmarja. Hej, kdo si myslí, že je lepší fotbale, já nebo Jony? David. Kubo, kdo si myslí, že je lepší fotbale, já nebo Jony? Nevím, oba dva. No ne, David, Já. že jo.
Jo, ale to nevadí. A proč Jonáš se tam přihlásil o rok později, o půl roku? O rok později. O půl roku. Mlčte, zkazíte celý video. Crafting table tamhle. Je, to nepotřebuju. Jakube, to je můj, já dělám krásný. Ale ty mě bouráš. Já ho nechci. Já si tady dělám baráček na stromečku. Jonáš mu poradil Matěj, až to blbá zbourá. verze. Ne. Je. Kolik máš? Tak. Tak, dobrý. Si tady udělám ten malý baráček. Votějničí strom. Jablíčko, já mám jablíčko. No, tak se to hlavně nepočůrej, jo. Vidíte to video? Jak jsem se počůral. Kuba, můžu se ti počůrat do obličeje. Ne. Jo, děkuju. To je fakt Napište do otravný. komentářů, že TVT Games hráče. Napište do komentářů kolobáza.cz je noob. Hej. A jedna holka tam do toho mýho komentáře napsala, vy to nechápete, to je video. Takže ona tě asi... Já jsem si ochočil koně, koukejte, ale nemám sedlo. Hej, to byl můj kůň. Právě. On tě ukrad. Hej, to je. Můžu začít stavět radši. Já vůbec nevím, kde jste. Ne, ty jsi byl hned pod ním. TVT. Je. A vlastně přes to natačíme. Já vidím Matěje, ale Kubu nevidím. Na stromě. To jsem na stromě, já jsem tam tam. Koníte nahoru, tam. Tady! Já už dělám baráček. Na stromě, jo, a jak jsem to... Ty tady vidím. Normálně, už jsem se tam dostal. Juta! Jo, tak. Tam se nedá do... Já mám tak dřeva, víte? Já se tam dostal. Co jsi tak dřeva? Hej, pojď mi to pomoct postavit. Ale jako já nevím, jak se tam dostat. Ale Matěji! Já tak já se odpojím. Kde? Matěj mě ale tady bije. Konečně Matěj. Hej Kubo, tam se nedá dostat. Ale jo. Matěj! Já tady udělám schody. Je. Já jsem spadl tak. Hoši, já mám už schody, tak se mi nebo... Jo. Ale já mám schody, Jakube, co děláš? Tak ale tak ho nemám zvýknout. Já tě jenom strčila, abys vypadnul, protože mi tam překazí. A protože se na to nedostanou zomboni. A aspoň, že Jak to děláš, Matěj? Matěj to neumí. Takhle to děláme. Vidíte tam. To je tak divný na to. Počujte se. Proč to prostě neuděláte dřevem takhle? Já jsem tam teď kvůli nemůžu dostat. To je za blbost. Kámo, Já- takhle, jak jsem Já skočil. to potřebuju dostat. Hoši, čum, tak jsem skočil já. Ale nepotřebujte z toho baráku nějakou blbost. Neboj. Tam se dostává A za pár strašně minut- těžké. A co to vlastně za schody? A tady někde budou muset být dveře. Kámo? Tady Vy to umíte fakt dobře stavit. Koumáci. Tam já mám krafta. Ježiši, ty krása! Tak pardon. Koschod, Matěj, Omylem koschod. Jakuba. Jak něco udělám nejlepší. Nejlepší. Ne. Nemám chuť. Já bych něco udělal lepšího. Nemám chuť. Já nemám. No, to nejde, Jonáš, Kubo už si něco radí on Já nechci. na nás, že jo? Jakube, ale já tě Máš za to. A já jsem tě omylem Kolik schodil. mám srdíček? To se prostě 500. 5. To mi nepomůže. Kolik je 5? 5 je strašné. Já jsem nechtěl ty takhle ty dveře. Ale jak se tam dostaneme asi, Jo, když tam bude dřevo? To je pravda. Nebude dřevo, ne?
bože. Máš štěstí. Vy se ostrčili. Davide, nevadí, že jsem já natěžil Hrozný právě. Co, zase já, že jo? Jo, tak proč ho strkáš teda dolů? Já ho nestrkám. Jo. Ono strká Matěj. No tak Matěj. Jsem Tak zase hrozný. ven, chtěl ty dveře. To je hezký. Oši, já si givnu postel, čekejte. A vy co čistíte? Co jí tak dřeva? Hejko, hele to vlastně mapa. Matěj. A sakra. Kubo, já ti givnu 3 postele. Jo. A co je ještě to? Hele, nevadí, Co jí nevadí vám to, že to děláte docela... A co celý tak dřeva? Hele, ty kraftinky tak přesuneme. Já tady... Ty to máte špatně, ty koukly. Takže nemáme, Jakube, ty Máte. strčit. Co? Strčit? A Ne. jo, máme blbě. Jo, Strčte mě někdo. proč? Matěj hraje kreativ. Ale já nám sem potřebuji dát 3 postele. Tak proč je nedivné? To nikdo nedá like. To nejde. Já už natočím 16 minut. A proč máš teda modrou Bacha. postel? Takže to je dobrá. Bacha, Jakube! Ty mi to vypnu. Jo, ty jsi udělal tady to. A co myslím na tohle. Ale nemáš to. Ale bacha, Jakube! Já za to nemůžu, já až mi to překoukou. Já modrý postelky. Podle mě barvy. Zelenou. Tam dej zelenou. Obličej. Dej tam zelenou postel. Já jsem chtěl zelenou. Dej tam zelenou postel. Ráno až půjdem. Až ráno. To musím najít. Hej, já jsem teď ani jednou nejet. Davide, nějaký ovce tady máš. A já nepotřebuju jíst. Kde jsou? Aha. Já. No tak dík. A to bude svítit, co? Mně se to vyplo. To tam taky Kubo stává. Ty jsem dal to modré světlo. Mně se to samo vyplo. To tam taky stává. Jsem tam dal to modré světlo. Co jsi opustil Kubo hru? Víš, co ti to dává? To pak je... Tam to laguje strašně. Hej, dejte Kubovi zelenou postel. Ne. Kuba jí chce, viď? Ale Nemám postýlku. všechny barvy se usíná, promiň. Každá barva usíná stejně, kromě té normální. Ty normální taky. Kluci, pojďte za mnou. Ano. Pojďte za mnou dolů. Do prdele. Creeper. To je fakt rychle před ním uteč. To je fakt bombastický. Jo, oši, aby jsme nemuseli slejzat. Já si to do toho hejzlíka nezroučím. Pojď se když nejde. Ne, já umím udělat, aby už na tebe nešel. Kdo? Díky němu. A víš, co udělej pak? Pak rychle, úplně. Nech, abych šel k tobě a pak rychle, až vybuchne uteč. Rychle uteč. Mapa dobrá. Všechno dobrý. Viděli jste. Hranatý bloky jsou prostě Jo. Kubo, pojď sem. Kdybyste někdo chtěli skákat. Ty nějak neskáče. To byl Kosťák, to já ne. Matěj Minecraft to byl. To jsem já nebyl. Toši. Tak proč se vám ukázal Matěj Minecraft? Hej! Já. Nebudeš to ničit. S tebou to nejde hrát. On je tam Kosťa. Ty si všechno laguješ a máš to pomoc. Navíc kreativ. Jej. Ale Matěj. Chci být Kostя.
A taky chci být Kostě, tak co mám dělat? Tak jo, my budeme spolu a on nám dá všechny bloky a on bude Kostě. Hej, tak to já nehraju. No, to je dobrý. A zabijím i kostlistové. Tak už to video ukončí. Jako máme zabít. Promiň. Pomoc. No, Ale Matěji. Jsem tě jenom střelil jednu a potom tě dostřelil můj kamarád. Ale právě, že to nedělej. jo. To je fakt hrozný. Jo, tak už ukončí to video. Počkej. No super, zase Kosťák, že jo? Děláš? Já s tím To je pohodka. jdem po pavoučkovi. Tak ho ne. Jestli víte, co řekněte, jestli se na to dívá gamer, tak aspoň dá like. Tak jo, já bych to tady ten... Kámo, já střím do pavouka a jak to... Buďte ticho, já se s váma loučím, jestli se vám líbilo video, tak dejte like a sdělejte ho mezi své kamarády. A můžete mi napsat nějaký milý komentář. A jestli se vám video nelíbilo, tak dejte dislike. A jestli se vám líbil já, tak mi můžete dát odběr. A je tady to se na to kouká gamer, tak prosím, gamer, dej like a napiš mi komentář, že ses na to díval. Prosím, gameři. Tak ahoj. Gameřej, co je to za chlapa gameřej?